Čau, já jsem Žampik a startuje premiérový díl pořadu Bez limitu a naším dnešním hostem je Martin Grajciar. Čau lidi. Martin Grajciar je 22-letý český profesionální fotbalista a mládežnický reprezentant. V současnosti hraje v klubu FK Mladá Boleslav, kde je na hostování z italské Fiorentiny. Čau Grajci. Čau Žampi. Čím jste dneska přijel? Hele, je to nový bavorák pětkovej, ze srpna facelift, má 340 koní, je to šestiválec, fakt solidně jede. Je to 3 litr, takže umíš si asi představit, že to za to umí vzít celkem. Jízda. Jo. Pecka, tak se dnes výst. Jdem na to. Grejci, proč jsi vybral zrovna tohle auto? Hele, za prvý kvůli vzhledu, protože se mi líbilo. Mm-hmm. Já jsem předtím měl Mercedesy, měl jsem GLEčko. Mm-hmm. Pak jsem měl vlastně CLSko, ale nějak se mi líbilo víc asi ten bavorák. Okay. Takže jsem si ho vybral, chtěl jsem samozřejmě nějaký benzínový motor, protože jsem měl právě naftu, jsem měl u toho GLEčka, mm-hmm. ale u toho CLSka jsem měl vlastně už ten jeden z nejsilnějších motorů, takže se mi líbil, takže jsem koukal potom a pak se objevil jeden právě v Karlových Varech, odkud jsem, a řekl jsem si, že do toho jdu, no. Takže, super. Protože se mi jako líbilo, líbil se mi ten interiér, líbil se mi vlastně ten vzhled i zvenku a ty vlastnosti toho přesně tak. Jsem to vlastně trošku i upravil, že jsem polepil světla černý, a ještě nějaké věci se tam jako dají dodělat, jako nějaké karbonové doplňky ve smyslu spoilerů předních, zadních, boky. Mm-hmm. A takže to ještě o tom uvažuju, lejfuky jdou udělat, tak ty teďka se vlastně na tom budou dělat. Takže jako se s tím fakt porád s tím autem, když chceš. A tvoje nejvěsněnější auto? Tyjo, tak já mám samozřejmě rád nějaký jako rychlý auta, uh-huh. nějaký ty supersporty, ale na druhou stranu nevím, jestli to úplně praktický, takže. Nevím, líbí se mi hodně ten Urus, třeba Lamborghini Urus, to je vlastně SUVčko. A je to vlastně i rychlý, takže to se mi asi líbí jako jedno z nejvíc, no. Potom ale možná do města úplně asi to není, no. To vlastně ne, potom se mi ještě líbí to od Mercedesu, to GTčko, takový to pětidveřový, to je celkem taky hezký, ale slyšel jsem, že je celkem dost tvrdý, takže, ale to jsou takový jako sny, no. Ale samozřejmě asi nejvíc ten Urus, ten je úplně. A to je úplně první auto? Tak první auto, to bylo vlastně v Liberci, když jsem udělal autoškolu, tak jsem dostal od táty oktávku v kombíku, tu dvojkovou, tak tu jsem měl nějakou dobu a svoje jakoby první, co jsem si fakt koupil sám, byl Superb. Takže rovnou takhle? Jo, pak jsem... Žádný jako navomlácení nějaký? To byla ta oktávka, no. Aha. A já jsem naštěstí jako neměl žádný problém jako s bouračkou nebo to. Takže nikdy životě se neboural? Tak jako stalo se, že jsem vzal jako disky o obrubníku, nebo jsem škrtl něco, když jsem třeba parkoval na začátku, tak to se určitě stalo. No a když jsi takhle jakoby jezdil v té Itálii, tak když porovnáš italský silnice a český, tak jako kvalitou nebo i s řidičem, co je ten provoz? I celkově jako ta povaha těch řidičů. No je to džungle, protože tam vlastně nikdo nedává žádný blinkry, všichni tam jezdí jak chtějí, jako několikrát se mi stalo, že jsem málem srazil nějakého chodce, co mi tam třeba vlítl, nebo třeba na skutru, ty tam jsou hodně oblíbený, takže mi tam třeba vjeli, nebo mezi takový myšky, jako mezi autama, je to fakt jako nebezpečný, takže a plus ty silnice, není to úplně, i že vlastně ve srovnání s Českem je to vlastně dost podobný, jako není to samozřejmě Německo, ale jako ujde to, dálnice jsou dobrý, jako to nebylo špatný, ale povaha řidičů, no tak povaha to nějaký je... Nějaký zbržďování, no takovýhle nějaký prasátičky bylo, tam dělají. Bylo, jako bylo taky, oni jsou takový flegmatici, tak to je nejenom v tom řízení a s těma autama, oni jsou takový svít a natura. Jsem tam přijel ten první týden, nebo druhej, přijel vlastně táta s tím, tehát jsem měl to GLEčko, tu 350-ku, tak... Táta mi to tam přivez i s věcma, že jo, co mi stěhoval. Mm-hmm. A jeli jsme se někam najíst. A jsem to ještě neznal, že jo, Florenci. A viděl jsem vedle nějaký auto, nevím, co to bylo, nějaký starší auto, nějaký starší pán. A stáli jsme na semaforu a on koukal jako na to auto, na to GLEčko. A strašně to túroval, jako prostě chtěl začít závodit. Uh-huh. A já říkám, já nebudu, nevím, jestli jsou tady kamery, prostě bál jsem se, že jo, a vůbec jsem nevěděl, kam jedu, věděl jsem podle navigace, prostě v cizí zemi, v cizím městě, byl jsem tam s cestou prostě sotva týden. Vlastně. No,
a on to začal úplně to odpálil a začal se jako smát, prostě chtěl závodit, takže já jsem s tím jako nezávodil, ale jako potřeboval se jako dokazovat, že jako to, chtěl viděl českou značku, takže, no, takže tak, no, horší to tam bylo jako s pokutama, protože vlastně ty policajti, to bylo jako pěs na oko, prostě to auto plus ta SPZka česká, ta to tam hodně jako, jako rozmíchávala takový vážně, když to řeknu jakoby blbě. Takže jsem dostal třeba hodně pokud. Takže jsou takový jako víc afektovanější, no, no, na ty Italové. A když právě tam stály prostě pět aut špatně jako italských, ale stál jsem tam já vedle nich, tak dali pokutu mě, že jo. Nebo no, mi to dvakrát odtáhli třeba. A jsi právě říkal, jste s tím Bavorákem se setkáváš s tou jakou značkou idiota s Bavorákem, jestli jako tě víc staví policajti kvůli tomu Bavoráku, tak zatím, nebo řidiči. Zatím mi nestavili, jak já na to takhle nekoukám, jako já chápu, že některý lidi na to koukají, že to je možný, ale to je samozřejmě to je jako ve všem, jako nejenom s autama, ale no, jasně, je to prostě o povaze toho jednotlivce, takže já to takhle nekoukám, mně se prostě to auto líbilo, tak jsem do toho šel jako a neřeším prostě, no, jasně, co říkají jako lidi, to je prostě, já jako chápu, že občas jako těch Bavoráků a Mercedesů asi to má takovou to nejvíc má takovou nálepku. Já jsem nedávno četl s tebou rozhovor a tam si říkal, že o tobě bude ještě hodně slyšet. A teď jsi momentálně kmenový hráč v italské Fiorencii a na hostování Mladý Boleslavy. Přesně tak. A v jaký souvislosti by si byl nejradši, aby o tobě bylo slyšet? S jakým třeba tak, klubem být nejlíp jako tak, spojený? Tak to zatím nevím teďka byly trošku samozřejmě těžší ty roky, jak jsem šel do Fiorentiny, tak tam jsem nehrál, že pak jsem šel do Sparty, tam tuto a teďka to bylo dobrý, takže jsem zvědavý, mám ještě rok vlastně smlouvu ve Fiorentině, budu se snažit vlastně tam, nevím, jestli půjdu nějaký hostování, nebo jestli prostě půjdu do přípravy a uvidí se vlastně podle situace, to nikdo neví dneska, akorát ještě když je covid, tak to nemůžeme vědět prostě, takže já se budu snažit, abych se prosadil a aby o mě bylo slyšet, aby to prostě zase bylo takový, jaký to bylo, než jsem šel vlastně do Itálie, vlastně do Florencie, nebo do Fiorentiny, protože v Liberci to bylo super, tam se mi dařilo, vlastně tam trenér Trpešovský mě vytáhl a díky tomu vlastně jsem tam, kde jsem, no, takže asi tak. A tvůj jsem četl, že oblíbený klub je teda Chelsea, takže to je jako vysněný angažmá. Jo, jo, Chelsea a Real, no, ty bych řekl, že asi nejvíc, no. A ty jsi byl teda ve 14 na ročním angažmá nebo na zkoušce v Arsenálu? Já jsem tam byl poprvé jenom na týden na zkoušce, když mi bylo 14. A je to vlastně na internetu napsaný špatně, že jsem tam byl rok. To vlastně bylo, když jsem tam měl jít v těch 16, takže jsem tam byl ve 14, no. A tam se nedopadlo to kvůli zranění? No, já jsem tam byl poprvé týden, vlastně tam jsem trénoval u 18 a u 16, myslím. A na konci jsem vlastně hrál zápas za U16 proti Norwichi, který jsme vyhráli 4-2, dal jsem 3 góly, takže to bylo super. Hezky. Český nebo italský holky? To je těžký. Těžký, to asi každý mají asi svoje, jako samozřejmě Češky jsou jedny z nejhezčích na světě, takže bych říkal, ale to dostanu pro nás jako pro, jak bych to řekl, takový střední Evropany, samozřejmě je to takový pouzovká, když to řeknu, exotický. A v Itálii našel jsi tam nějakou holku, nebo jsi tam byl radši sám a soustředil se na fotbal? Já jsem se radši soustředil na fotbal, nebo takhle, jako neměl jsem tam žádnou jako přítelkyni nebo holku. A určitě jinak máš spoustu faninek, to se třeba nejšilenější, co se ti stalo s faninkama? Přišli ti třeba nějaký kalhotky, no? To ne, někdy něco takového přijde. To nevím, to nedokážu říct. Máme pro vás soutěž o voucher zahrnující kompletní péči a vyčištění vašeho vozu v hodnotě 10 000 korun od našeho hlavního sponzora pořadu Auto ve vůni. A co pro výhru musíš udělat? Začni odebírat náš YouTube kanál a sledovat nás na Instagramu a do komentářů nám napiš, koho by si chtěl vidět v příštím díle. Jako já se nestekám za volantem tolik. Vadí mi třeba, když někdo nepoužívá blinkr, když třeba dá blinkr, Potom vlastně ty tam hned vyjede, což se třeba v Praze to je docela rozznát, jako, takže si musí dát pozor, a nebo na dálnici, když třeba jedeš a někdo ti tam dá blinker a podívá se do zpětního a rovnou ti to tam šoupne, jako, takže to je nebezpečný, takže to nemám rád. Jinak jako, já jako občas se nervu, ale není to jako, že bych fakt jako někoho vytroubil nebo vylez z auta a chtěl se s někým servat, to jako vůbec to. Takže nejseš afektovaný Ital.
ne, to vůbec, to ne. Ty šílej, ne? No, no to jo, oni to hodně prožívají, jako, hodně troubí. Teď je hodně ve fotbale probíraná kouza se Slaví a Rangers. Mě zajímalo, co třeba tobě jako přistála nějaká nejhorší hláška od soupeře na hřišti. Ty jo. Tak to musím... Určitě jsi už pár nadávek schytal. No, schytal jsem, ale nevím, jestli tady úplně jako můžu říct to jako použít, jestli to máme. My to když tak vypípáme, je to v pohodě. Tak jako, tak samozřejmě, a to je v emocích, to je jako tak se nemůže brát. A ty, co lidi, co dělali nějaký sport, nebo hokej, fotbal, jako nějaký kontaktní a to, tak to ví, že to prostě je v emocích a nadává se tam prostě hodně, jako to je asi veřejně známý a lidi to moc nepřekvapí, takže nějaký jako kop... nebo takhle, tak to se používá jako běžně, takže to, jako, to byste ten fotbal nemohli dělat, kdybyste se jako z toho sesypali. Takže... A ty patříš mezi ty hráče, kterým občas tohleto slovíčko upadne z úst. Asi jo. Chápu. Asi bych řekl, že jo, jako, patří to k tomu, no jako. Můj názor na tohleto kauzu ze Slavia Rangers? No, osobně si myslím, že to je hrozně vyhrocený a neřeší se tam vůbec ten primární problém, ta hrubost a ta agrese, která byla vlastně hráčima Rangers vedená na ty hráče Slávy, kdy to fakt jako, nechci říct, že šlo o život, samozřejmě ne, ale bylo to fakt nebezpečné a mohlo tam přijít, mohlo tam dojít vlastně k hodně velkému zranění, což třeba u toho Ondře Kolářů došlo. Ale tak já moc děkuju a teď jdeme na slalom. Slalom s Martinem Grajciárem startuje, tak uvidíme, jak se povede. Tak a právě projíždí startovní čárou. Koukejte, jak seká ty zatáčky. Normálně seká zatáčky jak Schumacher. Lehce opatrná jízda. Uvidíme, jestli ještě narazí do nějakého kuželu. Blíží se poslední kužely. No to jsou zatáčky. Tak teď uvidíme parkování. No to je ladný parkování, perfekto. Krása. Yes. Už brzy se můžete těšit na speciální video o tom, jak vznikl slalom, co je jeho cíl a dojmy Martina Grajciára jakožto prvního účastníka našeho slalomu. Grajci, tak moc děkuji za rozhovor. Já děkuji tobě. A tvoje moudro nakonec? Asi jezdíte opatrně a s rozumem. Tak jezdíte opatrně a sledujte nás na YouTube a na Instagramu. Čau! Čau lidi.